No, tak už jsem tu v lese, mám tu rohlíky, sekeru, litr a půl vody, vařič, potom tady mám ještě hrníček na pití, kelímek, čipsy a ještě tady mám někde nůž, takže se vám ozvu, až oheň bude hotový. No tak už tady dělám magnézy a hovlinky, tady to potom dáme na vatu, to se potom jednoduše přesadlem zapálí a budeme hořet. Jak vidíte, máme pěknou hromádku a takhle ty hoblinky dělám. Jich tam je už docela dost, ale ještě na to. Vždycky lepší víc než málo. To tam vysypem a zkusíme zapálit. Zapálit, jo, schválně. No, už hoříme. Super. Trošku přiložíme. Tam to celé hoří. Aj! Tak se to pokazilo. Sakra. No. Pokus číslo 2 a jdeme na to. Fouká vítr, ale minule nám to chytlo na první skru. Fouká vítr, je to blbé. No, hele, vyzkoušeme ještě tady toto. To mohlo fungovat. A? Hotovo, hotovo. Začneme dávat klasičky. Ne, ono nám to zase schoří. Ne, ne. No, už nemáme materiál. No tak pokus číslo 3, použil jsem řezovou kůru. A jo, hoří nám to, ale už nám to skomírá pomalu. Koukám, ale což je hodně blbé. Se mi nechce hledat další řezáka. Ne, zasíná to. Ale ten oheň má kyslík, takže nevím, proč by to kyslík, takže nevím, proč by to mělo zasínat. Ale jo, zase hoříme. Tady to podám takhle. Sem. Začnu tam vpěchovat už ty nejmenší kousky. Zase hoří. Já jsem někam dal malinký kousky jako klacíčku. Teďka nevím, kde to zase je. No. Trošku uletělo.
No, to už je dobrý. Tak my se vám asi za chvilku ozveme, až jakoby budeme opíkat. Takže jo, a uděláme střih a čau. Tak jo, už to děláme čaje. Mám nůž, ten potom schovám čipsy, tady už je báta, tady už se dá vaří voda, tady se opekají ještě rohlíky, tamhle jsme potkali zajíce a jinak je to v pohodě. A za chvilku už půjdeme, až uděláme ty čaje. Mimochodem tady máme ještě jahody. Tady má tu s jahodami, takže super. Tady už mám svůj čaj. Takže tak, v pohodě, čau.